Jdeme to! Vyčkáme tě. Pojď, Míšo, pojď. Pojďte, Kažer, dva, pojďte! Dobrá. Vyš, vyš, vyš! Jdu se zadu. Hezký. To voní tady, jo? Klid, klid, oči! To je ono. To nejde. Tam, Pavle. Vytlač, Pavlíku. Máme. Oči! To je už Pojď. Jo! No,
jak bavitka, já se na to nemůžu koukat. Pomoci! Ale chceme ten míč, chceme ho! Výborně! Kozí! Ale... Oh, ty vole! Věci to zpra... Dobře, to nejlepší moje bylo. Pojď, rozbíjí mu! Pojď, Michal, pojď! Ty ve, ty koukáš, to vidíš, pojď! Ale tady mu měl rozbíjat Michal, vej, to je škoda. Pojď tam, pojď tam, pojď tam, pojď! Váží, váží, Míšo, to je ono. Ale, Skáno! Tak založil si protiútok. Thank you.
chod, ty vole! Teď, Miky, teď! Už! To je pozdě. To je pozdě. Zvolendo, znova takhle. Pana, zaraz. Učo, Ty nedáraj, vole. Ty vole, co to hrát? Ty vole, co to hrát? Normální prolesky. Hoď Michale! Tramvaj jede, ty vole. Zatím to vypadá tak jako na obě strany. Vole. To je ono, už nemusí do toho hrát. Nemusí, kde je bará, zabijet tu No, to se normálně kopně na vlastnou branku. Ještě, že tam jen stál, vole, jinak by to byl sík jak vyšitý. Ale, na tu dobrý, jo. Hráče! Ne, pojď, Kačo! Pojďme! Lukáš! Klid! Pojď, pojď, pojď na to.
třikrát může vystřelit, jinak nevystřelit. Tak. Ale křížem jsem podělal, že to nikdo nejde, nikdo. Mně stojí, vidíš to? Dobře, dobře, dobře. Hybím se! Teraz presně. Kurva.
Pau! Jsem to fauloval! Kde mám tam jít, prdele? Kájo! Pojďte ještě do toho, jdeme do toho, pojďte! Ještě! Hezký bu... Hezký fel. A srdce. Kdo si ho udělal? Pojď. Nedávej to. Nevymýšlej! Pojďte tam někdo. Ty krábo, dělalo. Petr. Kus! Ne, ale ne. To je příliš, ty vole. Pojď, pojď, kater! Rozmění mu to! Ale ne. Sprděle. Pokale. Hovně, pojďte kurva hrát! Ale ne. Pojď, ale! Lapej, šlapej, hráb ti tam! Prděle. Je venku. Jaj! Není, není venku. Máme! Pojď, Mikia! Au! Dobíháme tam, ale! No, hele! Pomoc, to je ono, Tomáš. Pojď, hrát mi! Pojď sám! Pojď sám, sudá tě! Hezký! Vyjdej to! Hele, dobrá střeba! Dobrá! Čo? No, faul musel. Pojď, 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 Karče! Tam měl nějaký řeku, to já nevím. Ale ne. Tak to musí jít! Kurva. Ty vole, Karel. A Víček bude? Jo, neblbni! Kravinu. Výborně, Karle! Hoďo se fe, pojď! Jdi k němu, jdi k němu. Bakka na to. Petr, Petr. Nedělej to! Je! Od! Ale pojď. Udělej ho, udělej ho! No! Karola, kruci zprava! Ježiši! Tak to není. Tam, pojď tam!
Tam nechceš.